Dobrý den, vítám vás v obci Švábenice v okrese Vyškov, v kouzelném neobarokním domě, který byl dříve součástí rozsáhlého stavení a nyní se pyšní neuvěřitelnou zastavěnou plochou 442 metrů čtverečních. Pojďte dál. V současné době dům prochází částečnou rekonstrukcí a čeká na svého nového majitele, který v něm objeví skrytý potenciál a rekonstruuje ho do původní krásy s moderními standardy současné kvality bydlení. Podkroví se nabízí dvě patra ve stavby. V nově vybudovaném vstupu přes rozlehlé francouzské dveře vstoupíte na zahradu o velikosti 360 metrů čtverečních přes rozlehlou terasu, kterou oceníte zvláště v letních měsících, nebo pro vybudování temperované zimní zahrady plné stromů, keřů a květin. V případě této rekonstrukce rozhodně nemusíte šetřit místem. Obec je vzdálena 4 km od Ivanovic na Hané. Městy se skvělou dopravní obslužností z D1 a od dálničního tahu je obec vzdálená 2 km. Má výborné dopravní autobusové spojení do Vyškova, Kroměříže a Brna. První písemná zmínka o obci pochází kolem roku 1170, kdy panský rok švábenští ze Švábenic založili místní hrad a městy následně převzali jejich erb do svého znaku. V obci najdete kostel svatého Michala Archanděla, zbudovaný v roce 1718 a další kulturní památky, školu, mateřskou školku, kulturní dům, restauraci, poštu a další občanskou vybavenost. Okolí obce nabízí velké množství volnočasových aktivit. Koupat se můžete v nedalekém rybníku na okraji obce a 3 km od obce začínají rozsáhlé lesy, táhnoucí se k hradisku. Zaujala vás nabídka prodeje tohoto kouzelného neobarokního domu? Zavolejte mi.